dostavili sem, provedeme krátkou poradu a také se provede vylosování startovních čísel, protože budete startovat podle losovaných čísel, které budete mít. Já si dovolím představit vám aspoň funkcionáře dnešní soutěže. Tak za domácí sbor a toho, kdo vlastně to má tak trochu na svědomí, Jaromír Kojecký z SDH Luslavice. Hlavním rozhodčím dnešní soutěže bude pan Josef Raclavský, SDH Hulín. Startérem Zdeněk Herodes, SDH Záhnašovice. A na terčích Václav Spáčil, rovněž SDH Záhnašovice. Celý den nebo celé odpoledne vás tady budu provázet od mikrofonu já doufám, že mě nebudete příliš nadávat. Ten nástup, jak se říká, nebudeme prodlužovat. Poprosím i hned po nástupu krátká porada a losování a budeme soutěžit už na ostro. Jede se na 2 kola, to všechno už asi víte. Takže já vám přeju za sebe také samozřejmě hodně úspěchů, ať se všechny požární útoky, které tady dnes předvedete, ať se povedou a ať na konci dnešního soutěžního dne jste všichni spokojení. Takže soutěžní družstva na můj povel. Pozor! Na start, tak na koši Dan Zlín, je tam někde, kde Daniel tady, Nela Kuboňová, tam je rozdělovač Ríša Pastor, na Bčku Dominika Kuboňová, na Bčku potom Kristýna Karásková, Ondra Gazior, levý proud, na pravém Krištof Karásek, no a trenéři jsou tam Jirka Martin. Takže to je tým, který budeme vidět jako první, tým Lubrus, Lučina, Bruzovice. Hodně štěstí. Závodníci na místech, připravte se. Pozor! Takže požární útok prvního týmu. Takže 15.98 je první čas, nalevo 14.75, tam byl malinký prostřík na pravém terči, nicméně čas 15.98. Také tento tým si představíme. Takže koš 1 Jakub Mejstřík, koš 2 Matyáš Novák, na rozdělovači Vojtěch Padrnos, na Bčkách na stroji Lucie Svačinová, na Bčkách Ilona Blechová, levý proud David Tomek a na pravém Zuzana Wolfšicová. No a trenérem je Marek Svačina. Tak, to je Stará Říše, hodně štěstí. Tak, teď je vše v pořádku a říká se rozbíjají svůj útok. Zatím je velmi dobré. A druhý Roman Hudeček. Na Bčkách na stroji bude Nikola Žiháková, která si to i sama roztáhne. Levý proud Ondráš Kolečík a na pravém Gabriela Solářová a Jiří Navrátil. Tak a no a trenéři Jirka Navrátil a Jarek Kolečík, ty jsou tam. Tak samozřejmě pro tým Lapače hodně štěstí, ať se to povede. Závodníci na místech, připravte se. Pozor! Ajaj, Bčko na stroji nám nezůstalo tam, kde mělo. Tak snad na podruhé. Pravá proudařka tam neviděla dobře na terč, bylo to vidět, jestli ji navracela zpátky do obličeje a do očí. 32. Představíme si domácí tým. Koš 1 Natka Dosoudilová, koš 2 Kačka Chytilová, rozdělovač Šimon Pospíšil, spoj Bčko na stroji Ivča Navrátilová,
Spoj B Tomáš Pospíšil. Levý proud Anička Kozáčková. Na pravém proudu Lucka Spáčilová. No a trenérem je Jarin, který ho vidíte u stroje. Tak hodně štěstí domácí tým, jde na to. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Na pravém terčí 16:18, na levo 15:63 a čas si budeme zapisovat. Ano, teď je to potvrzeno. Na Bčku na stroj Jiří Duben. Spoj B Eliška Martinková. Levý proud Kristina Čepelová. Možná to čtu špatně. Pravý proud Jakub Martínek. Trenérem Radek Langer. Ten je u stroje. Tak, hodně štěstí. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Takže na tom pravém proudu nám to trošku zaprášilo a menší prostřik. Nalevo 19:11, napravo 22:47. Na spoji na C bude Pavla Klíčová. Rozdělovač Adela Surovcová. Bčko na stroji Denisa Surovcová. Na Bčka Kuba Příhoda. Na levém proudu Marek Robeš a na pravém Sofie Belová. Vedoucím na mašině Jiří Šutera. Tak, hodně štěstí pro tento tým SDA Hostěrávky z okresu Vyškov. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! To je jeden. Takže tam byla trošičku prostřih na tom levém terči 21:84, na pravém 18:24 a pokus platný. Koš 2 Radim Dokulil. Rozdělovač Hana Svobodová. Bčka na stroji Ondřej Fučík. Spojky SP Martin Lorenz. Levý proud David Kříž a pravý Filip Musil. No a trenéři jsou Radek Procházka, Jiří Nováček a Zdeněk Svoboda. Tak hodně štěstí pro tým SDA Marfartice. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Proudaři byli hodně krátcí, bylo to znát hlavně na levém proudu, nicméně pokus platný. Takže představíme si také tento tým. Koš 1 Karolina Zivčáková, koš 2 Adela Koutková, rozdělovač Nikola Řezníčková. Ještě jsem zapomněl, oni tady mají přezdívky, takže Karolina Zivčáková, za nás Zivčák, Adela Koutková Áďa a Nikola Řezníčková Pidi. Spoj B na stroji Gabriela Benková, zvaná Bambula. Na Bčkách spoj B Karolína Menčíková, zvaná Menša. Levý proud Jakub Pavlišťák Lotr.
a na pravém proudu Zuzana Nováková. Má tady napsáno, nebudu to dělat. No a trenérem je Josef Benek, zvaný Benny. Hodně štěstí. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Musím říct, pravé proudařky tam zvládli svůj, byli daleko předaleko, myslím si teda, že teď byla zrovna chybička na strojníkovi, který tam tu vodu poslal dříve, než proudařky byly tam, kde potřebují být. 26,85 pravo, vlevo 19. Ty jsou na čáře, v šestici 7 bude tedy trenér a strojník jedné osobě, takže na koši Linda Zaoralová a Robin Juřík. Na rozdělovači Kristýna Šidlíková, Bčka David Běhunčík, levý proud Dušan Zaoral, pravý proud Ondřej Vlček. No a trenérem a strojníkem v jedné osobě Marek Zaoral. Tak, jdeme na to, Tečovice, hodně štěstí. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Přes bradu. Pojď. Nic tady teda. Pojď. Bar. Povolí. Nech to. Jimmy. Na moce. Jste na moce. No tak bohužel ten koš nám spadl do vody a maličcí hasiči mají krátké ruce, než aby ten koš vytáhli z vody. Tým, který vyhrál letošní Středomoravák a vyhrál také Zlínskou ligu. Takže koš 1 Áďa, koš 2 Zuzka, rozdělovač Ellen, spoj B na stroji Eliška, spoj B Hanka, levý proud Krištof, pravý Eliška. To je tým a trenér a strojník v jedné osobě Vlastia. Tak pojďme na to, hodně štěstí. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Na pravém proudu prostřik 19:20, 16:17 nalevo. A nic se neděje, Racková bude mít také jako všechny týmy ještě. Pojď Matyáš. Matyáš, ruku nahoru, tam je on. Na rozdělovači Filip. Spoj B na stroji Dominik. Spoj B Lucie. Levý proud Eliška. Pravý proud Monika. No a trenérem je Lenička. Ta je tam. Tak pojďme na to, Dřevohostice jdou na start, hodně štěstí. Závodníci na místa, připravte se. Pozor!
tam těžké, levá proudařka neviděla úplně dobře tam, kam míří, ono to z boku vypadá jinak než to čelního pohledu, takže nalevo 44-48 a vůbec nic se neděje, protože také tento tým bude mít určitě druhý pokus úspěšnější. Druhému pokusu dnešního dne vedoucí tým po prvním kole časem 15.98, tak budeme držet palce, se to podaří ještě vylepšit. Hodně štěstí. Rostov zvládl 14.41 platný pokus, vylepšení, skvělé vylepšení, napravo 14.07, nalevo 14.41, skvělý útok tohoto týmu. Jak se jim podaří? Samozřejmě ve druhém kole už nebudeme představovat jednotlivé účastníky, závodníky takhle, už jenom prostě tým SDA Stará Říše, okres Jihlava. No, tam se nám bohužel seklo přes zub Bčko na stroji, takže vylepšení to určitě nebude. Proudaři byli vynikající, 26-16, 26-15, nicméně zapojené Bčko přes zub, ono se to obtížně povoluje. I pro ně samozřejmě budeme přát, ať si vylepší, zatím průběžné 11. místo. Hodně štěstí. Závodníci na místa, připravte se! Pozor! Tam určitě je, čas 23:43. Opět pravá proudařka neviděla úplně dobře na otvor terče, a takže tam byl zhruba 6vteřinový prostřih. Nicméně 23:43 je vylepšení. V tuto chvíli se posunují na 9. místo.
Takže máme vše připraveno pro domácí družstvo 16-18 první kole. Tak pojďme na to, hodně štěstí. Tak 14,92 nalevo, napravo 34,78. Hlavním závěřic připraven. Časomíra už je vynulovaná a jdeme na to, hodně štěstí. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Závěřice se dávají čas 16,81, což je vylepšení, ale ne v pořadí, jenom pouze časem. Časem 16,81 zůstávají na 4. místě. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Tak nezapojené Bčko na rozdělovači. No, povedlo se to časem 23,59, teď čas pravého terče nalevo 23,05. Pokud je to platný, nicméně Klimkovice se nevylepšili. Z prvního kola 22,47 a to je čas, který si zapíší. No a který je v tuto chvíli stále řadí na průběžné 8. místo dnešní soutěže. Takže pojďme na to, Pirátky, 7. tým po první kole, hodně štěstí. Škoda toho prostříko. Ta první voda šla doprava dolů, výsledný čas 17,43 je ovšem vylepšení a to vylepšení takové, že půjdou na průběžné 5. místo 66, což by dokonce znamenalo stříbrnou příčku, ale samozřejmě první kolo 25,51, pro druhé kolo samozřejmě přejeme hodně štěstí. No, 16,57 čas levého terče napravo dokonce 15,88 a čas 16,57 posunuje tento tým
na 4. místo. Ke druhému pokusu, tak uvidíme, jestli se podaří vylepšit, ať se to povede. Zakašeme se ještě. To není zakasaný. Zakasaný. Dobrý. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Na pravém terči to bylo skoro dílo náhody, 26,75, 22,13. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Machová se vylepšuje, na levém dokonce 17,04. 18,57 je v tuto chvíli řadí na nějaké průběžné 7. místo. Tečovic připraven, tak držme palce, ať se to teď povede. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Bohužel levý proud zůstal předaleko od terče a výsledek je tak, jak to je. Bohužel i tady bylo enko. Nedá se nic dělat. Ještě zkontrolujeme, jestli ten terč byl v pořádku. Byl v pořádku, ale ta voda šla vedle, to bylo vidět z boku. A předaleko byl levý proud. Tak bohužel dnes nebylo Tečovicím přáno, napravo pro úplnost 18,32, to by bylo úplně o něčem jiném, ale bohužel vykrácený levý proud. Předposlední tým dnešní soutěže, tým Rackové z okresu Zlín. Aha, tak není voda. Tak už je nachystána, tým Rackové také, tak samozřejmě budeme držet palce, ať se to podaří. Hodně štěstí. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! No, 15 a znamená to druhé místo. 15
15-13 nalevo, takže skvělá práce obou proudařů. Levý proudař dokonce v pozici ležícího střelce to trefuje za 15-13 a pravý terč 15-15 budeme zapisovat a posunuje se nám Racková na průběžné druhé místo před domácí tým. Takže poslední tým dnešní soutěže, 26. požární útok, uvidíme v podání Dřevohostic. Budeme jim samozřejmě držet palce, ať si ten čas prvního kola vylepší. Tak pojďme na to. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Vylepšení to určitě je 19-15 na pravém terči, nalevo 17-41. 19-15 si Dřevohostice odnesou dnešní soutěže. Dnešní soutěže je obec Luclavice. Vítám tady mezi námi starostu obce Luclavice, pana Vojtěcha Adamíka. No a dalším hlavním sponzorem je potom Doubrava společnost s ručením omezeným a také zde vítáme majitele této společnosti inženýra Josefa Lužu. Takže díky těmto dvou hlavním sponzorům, no dalšími sponzory dnešní soutěže je Vodárek Transport SRO Radim Vodárek, dále LV Transport SRO Kamil Lahola, D Logistik SRO Adam Lahola, Pavel Vaňhara, Autodoprava Zahnašovice a T je Luclavice tělovýchovná jednota, v jejíž areálu se dnes nacházíme. Takže ještě jednou obrovské poděkování všem sponzorům dnešní soutěže a za to, že podporujete požární sport a mládež, máte veliké poděkování a veliké zásluhy. Díky. Tak, vážení sportovní přátelé, příznivci požárního sportu, vážená soutěžní družstva, přistoupíme vyhlášení výsledků dnešní soutěže, která má název Extra soutěž požárním útoku mladších žáků. Vyhlásíme od toho 13. místa až samozřejmě po to první, které to dnes vyhrálo. Já vždycky poprosím, aby vystoupilo celé družstvo, abyste se seřadili tak do jedné řady, abyste mohli dostat medaile a abyste mohli dostat ocenění, které je pro vás připraveno. Pokud vím, tak tým, který skončil dnes 13., který bohužel oba dva útoky měli neplatné, tak má tady zástupce, takže poprosím, aby se alespoň zástupce toho družstva dostavil. Takže prosím, 13. místo dnes, Tečovice, nepodařilo se to, nevadí, někdy příště. Na 12. místě dnes skončilo družstvo SDA Horní Lapač časem 23:43. Prosíme vystoupit a seřeďte se do řady. Tak je to správně. I s trenérem, kde máme strojník a trenér. Tak, medaile bude samozřejmě i pro trenéry a strojníky.
Takže ceny předává osobně pan starosta Vojtěch Adamík. Jak ti drží fleka tady? To ven. A jinak zasedlo tady, jo. Já ti to pohlídám. Takže i poslední medaili jsme rozdali, takže to je tým Horní Lapač. Na 11. místě dnes skončilo družstvo SDA Klimkovice časem 22:47. Také tady poprosíme, už jde i strojník a vedoucí. Na 10. místě SDA Řepiště, okres Frýdek Místek. Na 9. místě dnes SDA Dřevohostice, okres Přerov, čas 19:15. Tam je starší řečka, to není mladší řečka, to je starší. Takže to je tým Dřevohostic na místě 9. 8. příčka dnes patří týmu SDA Machová, okres Zlín, čas 18:57. Sedmé místo dnes SDA Hostěrátky, okres Vyškov, čas 17:43. Přesně řečeno Hostěrátky Rešov, ať jsem úplný, nebo ať řekneme úplný název obce, odkud tento tým přijel. Hostěrátky Rešov z okresu Vyškov a 7. místo. Na 6. příčce dnes skončilo družstvo SDA Zádveřice, čas 16:81. Pokud bychom chtěli úplně přesný název obce, odkud přijeli, tak tam je to Zádveřice Raková. Takový je oficiální název.
Na místě 5. skončilo dnes družstvo SDA Markvartice, okres Třebíč, 16:57. Takže kraj Vysočina a Markvartice. 15:86 napravo, 16:46 nalevo, to byl výsledný čas tohoto týmu z prvního kola. 16:57, 15:88, tak to bylo. Z druhého pokusu a celkové 5. místo. O 11 setinek rychlejší dnes byl další tým z Vysočiny, tým SDA Stará Říše a čas 16:46. 16:46 nalevo, 15:86 napravo z prvního pokusu. A 4. místo, jak mi říkali vedoucí tohoto týmu, kraj Vysočina je samozřejmě znám pěstováním brambor, tak jedny brambory si dovezou také z Moravy. Za dnešní 4. místo. Co mi zaobla? Zoomování, víš, kde je? Zoomování tady to. Bronzový stupínek dnes bude patřit domácímu týmu SDA Luslavice za čas 16:18. Takže domácí tým dnes 3. místo, čas 16:18. A vidíte spokojenost. Stříbrná příčka pro dnešní soutěž patří týmu SDA Racková, okres Zlín za čas 15:15. Skvělá práce obou proudařů, 15:15 napravo, 15:13 nalevo. A pro dnešek stříbrná pozice za 2. místo. A vítězem extra soutěže v požárním útoku mladších žáků dnes tady v Luclavicích se stává tým Lubrus, spojený tým Lučina Bruzovice, časem 14:41. Skvělý výkon, čas, za který by se nemuseli stydět ani starší žáci. Samozřejmě získávají pohár, získávají ceny a získávají také speciální prémii, kterou věnuje
firma Doubrava v zastoupení svého majitele inženýra Josefa Luži a tou premií je půlka celátka, respektive poukazu. Pak se domluví, co s tím, jakým způsobem si ho převezmou a samozřejmě buď rodiče nebo vedoucí jim z toho udělají nějakou pochoutku. Takže poprosíme pana inženýra Lužu, jestli tady mě slyšíme tady, že? Aby předal speciální prémii, samozřejmě firmě Doubrava, za to moc děkujeme a domluví se. Takže vítězný tým dnešního dne Lubrus, Lučina Bruzovice, okres Frýdek Místek. Skvělý výkon, skvělý výsledek, blahopřání a přání mnoho úspěchů pro toto družstvo. No a než se rozejdeme, ještě poprosíme o pár slov starostu obce Luclavice, pana Vojtěcha Adamíka. Pane starosto, ještě? Jo, pardon. Chyba je na mé straně, omlouvám se. Máme tady ještě nejrychlejší proudaře. Takže 3 nejrychlejší proudy, vezmeme to od 3. místa. Na 3. místě 3. nejrychlejší proud dnešního dne. Levá proudařka domácího týmu Anna Kozáčková, 14,92. Druhý nejrychlejší proud dnešního dne, levý proudař Lubrus Ondřej Guzjor, 14,41. No a nejrychlejší proud dnešního dne předvedl pravý proud Lubrus Krištof Karásek, 14,07. No a teď samozřejmě předám slovo panu starostovi. Pane starosto, máš slovo. Dobrý den. Přestože jsem neměl možnost vidět celou soutěž, celý závod, tak vidět, že se tady zešla elita. Já jsem vám chtěl všem poděkovat za krásný závod, který jste tady předvedli, poděkovat rodičům, trenérům a příští rok nashledanou. Taky bych chtěl ještě zapomenout luclavskému manšaftu, který nás krásně reprezentuje celý rok a myslím druhý místo ve Zlínské lize. Gratuluju. Děkujem. Takže já děkuji panu starostovi, no a samozřejmě na úplný závěr, já vám samozřejmě přeju hodně úspěchů do zbytku letošní sezony, ještě určitě nějaké závody absolvujete. I já děkuji za to, že jsem tady mohl s vámi být, prožít pěkný den, pěknou sobotu, no a někdy příště, ahoj! A rozchod! Rádio,